přece ten konkurs nevyhrál ty, viď? Tady nemůžeš nikomu nic poručit. To je on, kdo tady rozhoduje. Tak se s ním konečně smiř. To bych ti taky radil. Protože já nejsem jen ředitel téhle nemocnice, ale taky ošetřující lékař slečny Klímové. Takže pokud se pokusíš udělat něco za mými zády, třeba nechat jí převést do Hradce, tak tady končíš. Jak myslíš? Ale říkám ti, že tohle nedopadne dobře.